vítr a racek zrnko pouště. Cítím vůni lesa jako člověk hlubokého. Vidím oči vlka, vím, kudy jít. Volá mě má smečka, volá mě můj stín. Volá mě má smečka, volá mě můj stín. Volá mě můj otec, volá mě má matka. Našel si svůj směr, napnutá je plachta, moře rozbouřené, si maják na útesu, rackové kolem tebe tančí. Pozvali tě domů, cítím vůni domova, z masa a kostí. Cítím vůni domova, co Bůh láskou hostí. Volá mě má smečka, volá mě můj stín. Volá mě má smečka, volá mě můj stín. Tak ahoj, Pierre. Ahoj. Jsem ráda, že jsme se tu sešli dneska. A dneska máme debatu na téma srdce místo setkání muže a ženy. Mm-hmm. A když jsme se spolu bavili na podzim, tak jsme vlastně tohle téma otevřeli a dotkli jsme se ho a říkali jsme, že by bylo dobrý v tomto směru udělat nějaký rozhovor a podívat se spíš za to téma, vlastně za toho muže a za tu ženu. Původně, když jsme hledali název, nebo když jsem hledala název, tak v podstatě jeden z možných názvů byl muž a žena bez obalu. To si myslím, že to vlastně tak jako vystihuje. Aby jsme se mohli podívat za tím, co mají vlastně tyto dvě bytosti společného a trošku nějak rozvíjet to téma, protože mám pocit poslední měsíce, no možná, že i víc než měsíce, ale poslední měsíce hodně intenzivně, že nás to vlastně vede fakt jako smýšlet jako jeden celek. A jedno, jestli je to muž, žena, kdokoliv. Takže bych ráda vlastně vedla debatu dneska na tohle téma. Nějakým způsobem rozvíst. Bavili jsme se o energiích vlastně yin, yang a logos, eros a tak dále. Takže určitě bych moc ráda tuhle debatu nějakým způsobem otevřela. To je skvělý, protože mě se už předtím, když jsme si to připravovali, tady ten rozhovor, tak jsem si říkal, že to je vlastně fakt velmi užitečný. Zároveň vždycky si člověk říká při těchto rozhovorech, jestli to jako není nošení dříví do lesa nebo sov do Athén. V každém případě já bych nejraději postupoval co nejrychleji k nějaký podstatě, jo? Protože to, co zažíváme vlastně od malička, aspoň já bych označil jako zmatek ve vztahu mužů a žen a o tom, kdo to je vlastně žena a kdo to je muž, kdo má být mužem a kdo má, co to jako má být jako ženou. A slyším mnoho argumentů, prostě většinou v situacích, které se mi zdají hodně jako podpásový třeba, jo, když se prostě, ale zároveň třeba za mých mladých let ještě to neznamenalo, když muž třeba podržel ženě dveře, jako trestný čin to ještě nebyl, jo, mohli jsme se chovat k ženám, jako k ženám, dneska už prej s tím jsou nějaký problémy. Naštěstí já se dostávám mimo zenit a mně už to fakt začíná být jedno, takže já se klidně držím svých starých způsobů
a k ženám se chovám, jako by byly ženy. Nebo aspoň se o to tak snažím. Ale jelikož mě vždycky nejvíc zajímaly vlastně hlubinné věci a právě ty, které fakt jdou jako co nejvíc k podstatě, tak bych řekl, že to, co se mi zdá zajímavý na tom tématu, je to, že muži, aspoň takhle se to říká, že v tom posledním cyklu, který trval 26 000 let a který relativně nedávno skončil, těch prvních 12 000 let ten vesmír v nás vlastně rozvíjel ženství jako takový. Nebo bylo 26 000 let, takže spíš 13 000 let. Těch 13 000 let se rozvíjelo ženství, až dosáhlo svého vrcholu a vše, co dosahuje svého vrcholu, se většinou dostane tak trochu i za ten vrchol, takže to i začíná vlastně hnít, což si myslím, že byl ten matriarchát. A říká se, že v tu dobu bylo ženství uloženo na dno moři. Nebo moří, raději přesně. My nevíme, který to je moře. Na dno moří. Potom se začalo rozvíjet mužství. Taky na to mělo 13 000 let. Taky došlo do hnilobné fáze patriarchátu. Nevím přesně, kam bylo uložený. To se ukládá teď. Ono se možná... Že teď se začalo ukládat, si myslím. To je možná ten zmatek, ve kterém teď jsme. Já bych řekl, že trošku jako bylo uložený k ledu. No a možná proto začínají táty ledovce. Ale řekněme, že když bychom se na to podívali z tohohle úhlu pohledu, tak bychom museli připustit i to, že jak mužství, tak ženství je již dozrálé dostatečně na to, abychom mohli jako mužský a ženský bytosti spolu skutečně vědomě komunikovat. Možná, že ta potíž je v tom, že ženství je hluboko na dně moří a mužství je u ledu. To bude praktická potíž, na kterou tady budeme asi narážet. Jako. Ale v zásadě se mi zdá, že toto je ten důvod, proč o tom mluvit. Protože v latentní nevědomí úrovni jsme připraveni skutečně partnersky komunikovat. A z toho plyne ohromné množství otázek. Že jo? Souhlasím, no. Běží mi tam několik věcí jako reakcí na to, co jsi říkal. Určitě to pozoruju jako i u sebe při práci s lidma a na seminářích, že se i muži začínají nějakým způsobem probouzet v úvozovkách, to řeknu probouzet, ale opravdu... Rozehřívat, připravovat. Ne, jsou otevřený komunikaci, bych asi řekla, možná i naslouchání. Často se děje, že je i víc mužů na seminářích, než to bylo dřív, protože tam byly samý ženský většinou nebo ženy. A vlastně, když jsem zmínila teda práci s lidmi a semináře, tak potkáváme se s tím, že i přesto, že lidi, tady jsou nějaký koncepty, že jo, ty jsi to taky řekl, prostě muž by měl být takový, žena taková, muž by se měl chovat takhle, žena takhle. A i přesto, že většina lidí, kteří třeba jdou nějakou cestou osobního rozvoje a žijou podle těchto parametrů a podle těchto představ, jakože muž je ten, kdo zaštiťuje ženu a žena je ta křehká, zranitelná, která by měla tomu muži umožnit, aby se cítil jako muž. Nebudu to asi rozvádět víc, protože se chceme dostat té podstatě, ale opravdu se setkávám s tím, že i když ty lidi žijou podle těchto parametrů a požadavků, tak vlastně se dostávají do situace, že jim stejně něco schází. A mám pocit, že to něco je právě, můžeme to teda nazvat srdcem, nebo něčím, co vychází z té podstaty, to, co tam máme všichni stejný. A to si myslím, že to je právě to, co jim schází. Jo? Že dokud budou lidi žít podle těchto konceptů a podle těchto nastavení, tak mám pocit, že ono je to polarizuje samozřejmě, ale polarizuje to jenom v rovině těla. Jo? Takže vášeň, co se týká intimnosti, intimního života a tak dále, prostě přitahuje je to a polarizuje pouze v rovině těla, ale v té hlubší rovině, té rovině té duše stejně zůstává jako prázdno. A to je právě ten důvod pro mě, teda aspoň k tomu zamyšlení, protože, jak říkám, i přesto, že ty lidi žijou podle nějakých pravidel, z kterých je tady sestavený obrovský, asi bych možná řekla, duchovní biznis v dnešní době, tak stejně vlastně nenachází toho klidu, jo? Protože jim tam schází ta rovina, která by jim umožnila to, aby se potkali a aby se potkali opravdu v tom srdci. Jo?
Takže když jsme vybírali třeba ten název, tak jsem ti poslala právě seznam několika, protože to slovo srdce i láska a spousta jiných takovýchhle slov jsou dneska tak nadužívaný, že pro mě, že já už vlastně vždycky přemýšlím nad tím, který slovo použít, protože mám pocit, že ty slova tím, jak jsou nadužívaný, že jsou prázdný, častokrát mám pocit, že to je spíš jako třeba nadávka, tak jsem říkala, aby to zase někdo nezaškatulkoval do nějaký roviny ezoteriky nebo něčeho, co je neuchopitelný. Ale je pravda, že to srdce, bavíme se o duchovním srdci, tak že to srdce je opravdu místo, kde se potkává i žena, i muž bez rozdílu. A další rovina, která mi tam běžela k tomu, tak byla, že jako kdybych došla prostě k uvědomění, že mám pocit, že ta doba, o které jsem mluvil, kdy teda zrálo to mužství, tak mi přišlo takové uvědomění, že se zaměnilo slovo nebo ta podstata toho mužství, že to bylo špatně uchopené, že podstata toho mužství je vlastně dynamická, ale jako kdyby ta západní společnost to hodila vlastně do dominantnosti. Jo? A že vlastně mužství rovná se dominance, což je vlastně nadvláda. Že jo? Ale ta dynamika je o tom udávat věci do pohybu a to si myslím, že je právě ten mužský princip, ta podstata toho mužského principu, původní podstata. Protože ta mužská síla je, že jo, yangová, má yangovou podstatu, je ta, která udává věci do pohybu. Akorát opravdu mám pocit, jako kdyby to bylo vzaný za špatný konec. A z dynamiky se stala dominance a o tom vlastně svědčí ta dnešní doba, kam jsme jako došli. No, no tak já myslím, že ta dominance je právě už ta hniloba. Jo, že v tom matriarchátu taky byla dominance, což je vždycky podle mě vlastně otázka toho, že už skutečně je to tak zralý, že už to začíná hnít. Jo. A to je vlastně v pořádku, jo. To si myslím, že v té hnilobě jsou zárodky jako nových vlastně možností, jo, který samozřejmě se s nima taky budeme potkávat. Ale já se chci vrátit k tomu srdci, protože v dnešní době dokonce už i ta modernější věda přiznává nebo objevuje, oni si vždycky objevují prostě skutečně věci dávno již objevené, ale zaplať pán Bůh za to, že srdce má vlastní zdroj vědomí, že je centrem vědomí a že máme vlastně tři centra vědomí. Jedno je skutečně v naší ctihodné hlavě, druhý je v srdci, a třetí je někde teda, řekněme, ten břišní mozek. Podstatný na tom se mi zdá to, že srdce, jakožto samostatný zdroj vědomí, není polarizovaný. Mozek polarizovaný je. Jo? Je tam levá, pravá, prostě to znamená, že tam už jako ta polarizace, ale v tom srdci to není. To znamená, že to srdce je skutečně mimo polarity, a proto si myslím, že je možný se tam setkat. Jo. Ale jestliže teda mluvíme o tom už té kvalitě nebo té povaze toho setkání, tak skutečně já vždycky se pokouším to vysvětlit takhle. Když se setkáte s duší, alespoň všechny zkušenosti, které s tím mám a co mi o tom lidi vyprávějí, ta duše není ani muž, ani žena. Prostě není. Jo, myslím si, že nejpřesněji by se to dalo fakt vyjádřit termínem hermafrodit, kde je i ten Hermes, i ta Afrodité, prostě, jo, jsou tam vlastně spolu. A někde Suznel nádherným způsobem popisuje, že když to někomu připadá divný, ať se podívá na lidskou hlavu. Protože když mluvíte s vyššíma energiema, tak vám řeknou, že to celé to tělo má vlastně nějaké svoje kompetence, má svoje způsoby, kterými se zapojuje tady do té reality a v hlavě, potažmo v mozku, je to všechno. Takhle nádherně to vyjádřil nějaký prostě metafyzik. Jo. A ta hlava, když se na ní podíváme, tak vidíme, že oči a nos jsou varlata a penis, ústa by byly vagina a prostě vejcovody a vaječníky najdete někde v uších a na těch lícních kostech. Někomu to připadá divný, ale prostě mystik v tom vidí připomenutí, že ta bytost je skutečně jako nositelem obou těch pólů. A jestliže se teda polarizuje, tak jenom v tom smyslu, že v mužském těle bude
nevědomí ženského charakteru, tedy to, když budeme mluvit o tom srdci, bude mít jako víc ženský charakter, zatímco ženský tělo bude mít v sobě mužský nevědomý náboj. Jo? To znamená, že to srdce bude víc bráno jako mužský. Myslím si, že to je zajímavý i v tom, že právě skutečně tuším, že tady ta čakra se mužům točí tak, že jakoby jde dovnitř, zatímco ta ženská čakra jde vlastně dopředu. Jo? Jako, tam je to taky, myslím, na tom jako vidět. Jo? Ale tam myslím, že nemusíme vršit důkazy. Jde spíš o to, jako toto připustit a možná ještě jít o krůček dál, a protože to je podle mě jedna z nejvíc v praxi tradovaných potíží. Nejenom to, že toto lidé vlastně nevědí, jo, že to pro ně je obskurní zjištění, že prostě jak muž je muž přece ne, a žena je žena, jaká žena v muži a muž v ženě, co to je tady za bláboli, že jo, to za prvý. Ale že z toho plyne ještě další potíž, která spočívá v tom, že já vždycky se pokouším vlastně, a vím, že je to těžký, jo, ale to je podle mě právě proto to srdce je to místo toho setkání. Zdůraznit, že není intimnější vztah než ten, který má muž se svojí animou, a není intimnější vztah než ten, který má žena se svým animem. A to, že promítám já svoji animu do své partnerky a ona do mě promítá svého anima, bude tvořit trvalý takový bolestivý místo v podstatě, kde když se toho dotkneme, tak nás to bude bolet a bolí nás to. A není to místo setkání, je to místo utrpení. Jo? Kdy vlastně člověk neví, proč ho ten vztah vlastně trápí, nebo proč se v tom vztahu trápí. Protože toto vlastně nevíme. A skoro bych řekl, že s celým svým životem jsme od tohoto vědomí odváděni. A možná se k němu vracíme jenom ve chvílích největší nouze. Jo, při nějakých katastrofách, při zhroucení vztahu, při nějakých rozvodech, nebo prostě, jo, skutečně tak vyhrocených věcech, že člověk už vlastně nenalézá jiný východisko, než teda jít do toho srdce. Pokud nechce dál pokračovat ještě ve větším utrpení. Že? Teď mi zůstala mysl v tom, co jsi říkal, že je to utrpení, víš, tak už mi tam běží další věci. Ale abych to zjednodušil, podle mě kořenem toho utrpení není to, že muž ve svém srdci má animu a žena ve svém srdci má anima. Myslím, že kořenem toho utrpení je to, že to je tak hluboce nevědomí, že promítáme tuto svoji nevědomou část do svého okolí. A samozřejmě partner a partnerka jsou našimi nejbližšími, do nichž to musíme promítat, nebo prostě pokud nejdu do sebe. Protože já si vždycky představuju, že ideální vztah, když bych si ho měl představit, já ho neznám, jako nepotkal jsem ho v životě, jako tady na této planetě, ale jistě někde existuje, to zase nechci jako a priori vylučovat, ale musí podle mě být opřený právě o to, že jsou tady dva suverénní celky, kdy ten muž je plně propojen se svojí animou, žena je plně propojená se svým animem, muž respektuje anima své ženy a žena ctí animu svého muže. Jo, tak, jak to najdete u primitivů, jenže tam je vždycky ta potíž, že my nevíme, jestli ty primitivové to vědí. Že to tak dobře žijou, protože jsou vedený tím instinktem. Jo? Když jste vedený instinktem, tak nechybujete. Že jo? Prostě instinkt vás vede perfektně. Horší je, když si to pak člověk uvědomí. Pak začíná civilizace, pak začínají dějiny civilizací. To je přesně ten okamžik, kdy tu vládu převezme ta mysl, že jo? Jo, v tom já vnímám, já nechci říct problém, ale je pravda, že to, co nejvíc zabírá, že já třeba jsem ve svém životě taky jsem měla období, kdy mě zajímaly regresní terapie. Sama jsem vlastně absolvovala výcviku Andreje Dragomireckého. Ať to jsou třeba rodinní konstelace nebo jakýkoliv jiný metody tohodle zaměření, tak v průběhu let jsem vlastně přišla na to, že
že těm lidem se v životě toho moc nemění. Že, a většina lidí se na tom stává jako závislejma. Jo? A opravdu roky co roky tam chodili jedny a ty samý lidi. A jednou mě to přivedlo vlastně k zamyšlení. Samozřejmě, když pracuješ s lidma, tak i ty se vyvíjíš. Že jo? A tak jsem se nějakým způsobem posunula někam dál. Vlastně jsem si uvědomila, že tohle není ta cesta, kterou já chci jít. A jenom jsem se otevřela tomu, že otevřela jsem se té změně. A ta změna přišla v tom, že jsem začala jako pracovat s lidma úplně z jiné strany. A to je ta strana, říkám, že na to jdu jako od lesa, jo? Že vlastně cítím za pomocí prožitku jejich duši a ta duše sama vypíná tu mysl. A to jsou právě úžasné stavy, které fungují nesmírně rychle, kdy jakmile lidi odpoutají pozornost od té mysli, oni neodpoutávají, to se děje samo, tak se najednou dostávají do absolutní harmonie, která právě sídlí v tom srdci, protože tam vlastně potkají sami sebe, v podstatě by se dalo říct jednoduše, a mění se jim náhled na cokoliv. Vnímají nejenom sebe, ale i celek. Jo. Najednou se dokážou potkat na té lidské rovině, což je vlastně nádherný. Jo. Najednou vnímají, že to není jenom o nich, ale že je tam třeba i skupina lidí a že všichni jsou součástí toho jednoho, i přesto, že jich je tam daleko víc. A dokážou si rozumět a potkat se. A to je to, v čem já vlastně spatřuju ten potenciál té doby dneska. Umět se zastavit, stišit tu mysl a potkat se v tom srdci. A nemusí to být vůbec o potkání muže a ženy. Jo. To může být o potkání se společnosti, státu, země vůbec vlastně. Čehokoliv. Jeden náš klient to krásně nazval, protože my říkáme, že dáváme mysli kvalitu srdce. A on to nádherně pojmenoval a nazval to laskavá mysl. Mm-hmm. Což je vše vyjadřující. Podle mě není zapotřebí cokoliv jiného jako k tomu říct. Takže laskavá mysl. No. Mě to připomnělo, mě teďka vyprávěla tady jedna právě dáma, která dělá na tísňový lince. Říkala, že volala jsem ke mně jako opakovaně taková paní, jako nakvašená, rozčílená. Manžel, děti, všechno špatně. A prý já jsem si tak říkala, kudy vlastně se k ní trochu dostat. A taky jí říkám, poslechněte, kolik vám vlastně je let? Já slyším, že vy nejste už jako úplně jako mladice. No to ne, mě je přes 70. Přes 70. Kolik myslíte, že tady ještě máte času? No to nevím. No, můžeme to tak odhadnout. Myslíte třeba 20, 30 let? To by tak mohlo být. To už není moc času. To bych vám skoro doporučovala zaměřit se už fakt na jednu podstatnou věc. Ale fakt jí jako fakt na ní pracovat. To říkáte jako, to mě zaujalo, jak to říkáte. A co myslíte, že by to mělo být za věc? Co takhle laskavost? Víte, času už moc nemáte. Soustředit se na to ale můžete. Nečekejte žádný zázraky. Ale řekněme, že 20 let, když budete pracovat na své laskavosti, někam se určitě pohnete. To se mi zdálo vlastně hrozně hezký, jo? Jako, jakým způsobem ona k ní našla tu cestu. Ale já jsem se chtěl vrátit k něčemu trochu jinému, protože možná, že by stálo za to, když vlastně to chceme poslat jako do prostoru, tak mluvit o tom i v nějaký obecnější úrovni. A možná, že někdo by asi mohl říct, co to tady vykládáte za kraviny prostě. Jo? Tady se nám řádí koronavirus, Evropská unie, to je Čína, jo, teď prostě o čem to vlastně mluvíte, jo. A mně se vlastně zdá, že jak tak dlouho už se zabývám těma analytickými věcmi, těma, které jsou jako hluboko, tak už jsem se naučil respektovat ten fakt, že jestliže duch hlubiny vysílá určitý impuls, tak se musí projevit. Není možný, aby se v našem světě neprojevil. A jestliže v současné době jsme možná trochu, dneska mi to zrovna říkala jedna klientka, říkala mi, tak mojí dceři je 13 a ona řeší, jestli není lesba. Pak zjistíte, že psychologové normálně už připravují od takovýhleho věku právě ty děti na to,
že se můžou nechat přeoperovat. Prostě ten proces trvá roky, ale už jsou na to know-how. Pak se dozvíme, že Evropská unie doporučuje neoznačovat mateřské mléko mateřským mlékem, protože může se to, mně se to, já to taky cítím, jo? Já prostě nemám mateřské mléko, já ho nemám, jako no, nemám. To bolí prostě, já se tím cítím fakt uražený, jo. Takže mléko z hrudi, jo. Dokonce myslím, že navrhuji rodičovské mléko, jo. Ale takže myslím, že nemusím to víc jako přibližovat. Toto jsou pozorovatelné události, jevy, který si myslím, že můžeme označit jako symptom. Jestliže se pohnul do hlubiny a směřuje nás někam, my to obvykle nezachytíme, my nejsme tak na tom dobře, aby jsme to zachytili vědomě, aby jsme tomu vědomě vyšli vstříc a integrovali to. To zřejmě můžou dělat nějaký jednotlivci, kteří jsou tak vyzrálí, že to zachytějí. Mám dojem, že jako celek jsme ovládani spíše nevědomostí a tudíž se to děje v podobě symptomu, to, co se vlastně odehrává. A ten symptom mluví o tom. On o tom vlastně mluví. Potřebujeme to sjednotit. Jo? Potíž zase technická je v tom, že tady, když se něco sjednocuje, tak se vlastně zjistil jsem, že se to děje dvěma způsoby, co jsem tak vypozoroval. První způsob je ohromný odpor proti sjednocení, tedy segregace. Druhý způsob je ujáme kaši. Tady máme prostě paletu a na ní je mnoho barev a my je potřebujeme sjednotit, vezmeme štětec a prostě ujáme z toho kaši, vyjde krásná. Myslím, že to připomíná taky jako hovno. Jsem chtěl, šedohnědá barva. Víde z toho pěkný hovno prostě, jo. Takže to je problém toho symptomu, jo. Zatímco jako ta skutečná alchymie je o tom, že se tyhle věci opravdu vědomně propojujou, to znamená, že zůstávají nebo dosahujou propojenosti, ale zůstávají sami sebou. A od nepaměti je tento obraz skutečně v lidský duši zapsaný i jako barva. Já ji říkám pro sebe měňavka. Je to barva, kterou má třeba skarabeus na svých krovkách. Má je páv na svým ocase, proto je to obraz pýchy, protože to je moc velká pýcha, myslet si, že by člověk mohl dosahovat tohoto stavu. A myslím, že někdo to spojuje třeba s magendou, jo, jako takovou zvláštní proměnlivou barvou, která v sobě vlastně nese všechny, ale není z nich ta kaše. Cítíme, že jsou tam všechny ty barvy, ale nejsou kašovitý. A my bychom mohli říct, že to je něco, k čemu snad směřujeme, ale bohužel zprvu se to děje v podobě symptomu, který by z toho rád udělal tu kaši, poněvadž to je rychlý. Na to lidi nepotřebují ani pracovat, ani se trápit, ani investovat. Stačí jim prostě navrhnout mléko z hrudi. Nebo máte problém se svým mužstvím, nechte se přeoperovat. Muž se cítí jako žena uvězněná v mužském těle. To se zaléčí. Na to máme operace v pohodě, jako jo. Nebojte se. To, že to nic neřeší, mně se líbilo, že si použila slovo business. Protože tam vůbec nejde o to řešení. Tam jde o ten business. No to je, to jsem právě chtěla navázat, že mám pocit, že tyhle konflikty jsou ovlivněny tím, že jako kdyby každý chtěl, aby ten svět byl takový, jaký ho má on. To znamená, pokud já teda... já nevím, mám s něčím problém a nějak se nazývám, tak chci, aby všichni, abych já se cítil normálně v tomhle světě, tak by bylo dobrý, aby všichni to měli stejně jako já. Takže to co mi tam běželo, když ty jsi mluvil, byla vlastně komunikace. Jo, a vlastně
to, že ctíš to, že to někdo může mít jinak, a kdyby lidi vycházeli opravdu z toho nitra, z toho srdce, věděli, že tady jsou doma, tak mně je přeci jedno, že ty jsi jiný a ten je jiný a ona je jiná a můžeme se všichni potkávat v tom srdci a je jedno, že ten má mužský pohlaví, ten ženský, ten se cítí jinak, ale tady jsme v tom jádru vlastně v rovině, ve které se opravdu můžeme potkat a je jedno, kdo jak to má. A že právě v dnešní době si myslím, a to je zase u té mysli, že právě ta mysl klade ty překážky, možná by fakt bylo dobrý dát jí k ledu, jak si říkal, že muži jsou někde u ledu, tak opravdu dát jí k ledu, protože pak nebude důvod něco škatulkovat a rozdělovat a hodnotit a snažit se něco spojovat, protože tady je to spojený, tam už to je spojený, že jo? My to vlastně nemusíme jakoby hledat. Spíš je to ten návrat jako domů. No jasně, ale ono je to spojený ve své hluboké bytostné podstatě, ale on si člověk musí položit i tu otázku, proč vlastně jde do zapomnění hmoty, pravděpodobně proto, aby toto vědomí prohloubil, aby v něm byl ještě vědomější, ještě samozřejmější, ještě jakoby přirozenější, vlastně ještě víc spontánní, jako to malé dítě, jo. A možná, že proto se to děje a proto můžeme život chápat asi jako zkoušku. Možná. Jo? Jako, mně to přijde jako nejlepší způsob, jak se na to podívat, jo? Protože pak mi to dává aspoň trochu nějaký smysl. Ale asi jde skutečně pak o to, aby... Já bych tady řekl ještě ten příklad, já už jsem ho určitě někde uváděl, jo? Protože mě jako tenkrát oslovil tak neuvěřitelně, mě to až omráčilo vlastně. Jo? Četl jsem to u nějakého etnografa, který jezdil po těch přírodních národech, zajímali ho šamani, tak prostě jako vždycky se skamarádil se šamanem a šaman mu vyprávěl o vesmíru, on byl nadšený, že jo, co mu ty šamani můžou o tom říct. A jednou šaman odjel, on tam osaměl s tou ženou a ptá se jí, prosím vás, můžete mi říct, jaký to vlastně je být ženou šamana? A ona se prej opravdu vyděsila a řekla, já nejsem vůbec jeho žena. Jeho žena žije v nebi. A mě to trvalo velmi dlouho, protože že jo, když už něco máte latentně přítomný a teďka vlastně v té praxi se pořád setkáváte s něčím, no tak najednou mi to docvaklo. Říkal jsem si, tohle ta paní mluví o svém muži, jaký je a jak je strašný, já nevím co. A člověk si říká, chápe ona, že jeho skutečná žena žije v nebi? Že si osobuje právo na něco, na co vůbec jí na to nemá sebemenší nárok. To, že to nechápe ona, tomu bych ještě rozuměl, ale zcela jistě to nechápe ani on, když toto dopouští. Jo? Takže mně se prostě zdá, že kdyby člověk hledal jako nějakou praktickou možnost, tak by opravdu musel sahnout k tomu primitivnímu postoji. Moje žena žije v nebi, její muž žije v nebi. Ale ono to prakticky znamená, že ten muž se s tou svojí ženou musí začít setkávat v tom srdci. Musí začít naslouchat. Možná, že mu řekne, proč mě nechráníš před hněvem své ženy? Například. Jo? Teď mi někdo říkal výbornou historku. Říkal, že byl na nějaký večeři. Seděl tam chlap, bylo to doma někde, jo, byl tam, jestli tam byl pozvaný nebo co. Seděl tam, byl tam ten muž, byla tam žena, nějaký děti, dokonce jestli taky tchýně, jo, a takhle. Nějak to tam jako běželo. On říkal, že se mu taky zdálo, že ta atmosféra tam není harmonická. Jemu se to zdálo. A prý asi v polovině té večeře ten muž položil ten příbor a řekl, a já jdu do hospody. Zvednul se a odešel. A já jsem si říkal, ono je to v něčem úplně nádherný, protože on to ví. Co by komu vysvětloval prostě? Jo? Ve svém srdci se setkal se svojí animou a ta mu řekla, nezlob se, pro mě tohle je toxický prostředí. Já se v něm fakt cítím strašně. Řešení? Tak já jdu do hospody. Nevím, jestli to takhle bylo každý večer, netuším. Nevím, jestli z toho vyvodili, jestli celá manželka
si řekla, sakryš, možná bych fakt mohla dělat něco trochu jinak. Jo. Mám kamaráda, ten mi řekl, že když k němu poprvé přijela tchýně, protože s ním měla začít žít, poněvadž prostě jí zemřel manžel, tak se tam nastěhovala tchýně. Poprvé připravovala jídlo, on se podíval na to, jak připravuje to jídlo a koupil si automat, který připravuje jídlo. Řekl, promiň, tohle já jíst nebudu. Jo? Já ti myslím tohle, jo? Ty úplně jednoduchý vlastně věci, které ale zároveň z nich se právě skládá ten náš život. Jo? Jsou to vlastně postoje. Jsou to postoje, které zažíváme a zaujímáme k věcem, který a k tomu, co prožíváme. V tom srdci, jo? Když se žena opře o svý srdce, tak přece nemůže dopustit mnoho věcí, které jinak se běžně dějou. Já bych ještě navázala na to, jak jsi říkal, když jsme se bavili o tom vnitřním světě a že ten život vlastně tě vede k tomu uvědomění si toho, že teda pocházíš tady odsud, nebo že tam je to srdce. Tak já nevím, je to asi 6 let zpátky, jsem jela ráno autobusem se školákama a teď jsem viděla ty jejich utrpený obličeje úplně a já jsem si říkala, tyjo, teď oni vlastně co, teď jdou jenom do školy, teď vlastně o nic nejde, jako proč tam mají takový utrpení v těch obličích. A když jsem si tu otázku jako položila vnitřně, tak jsem viděla obraz, jako kdyby se ta jejich duše od nich takhle oddělila a vracela se někdy až po 30. věku. A mě to vlastně připomnělo i pohádku o hloupém Honzovi, jak si vzal ten raneček s buchtama a šel vlastně do světa, tak aby se jako vrátil zase zpátky domů, pokud se budeme bavit teda o tom srdci. A že opravdu to tak vnímám, začal jsem to od té doby právě jako vnímat a i třeba u sebe zpětně, že opravdu jako kdyby si vyšel do vnějšího světa a začal žít takový to pozlátko, to, co je lákavý, to, co my považujeme za život, to, jako život venku v uvozovkách, jako vně, k tomu, aby si se, nevím teda jestli všichni, myslím si, že všichni to tak nemají, ale aby tě to vlastně dovedlo k tomu, že zvenku tě nic nenaplní, jo? Že to naplnění zase přichází jenom zevnitř. A myslím si, že to je ta otázka, kterou ty často zmiňuješ při svých povídáních, že a je opravdu toto všechno, co mi ten život může nabídnout, mm-hmm. že to je přesně vlastně ten bod, kdy by se ten člověk měl, anebo je to první krok k tomu, kdy se vrací jakoby dovnitř a začne to naplnění hledat uvnitř a ne venku. Jo? Tak to jsem jenom na to chtěla zareagovat, co jsi říkal, pozbírat nebo jít se konfrontovat s tím vnějším světem, aby jsme se mohli dostat zpátky vlastně do toho ticha. Přitom vlastně, když žiješ z toho nitra, tak je to vlastně krásný, protože to vlastně nemůžeš ani říct, že žiješ. To vlastně tak jako ani možná neplyneš, spíš jako, že splyneš s tím životem a nejsou tam žádný dramata, vlastně se tam nevytváří žádný konflikty ani s tou realitou, s tím vnějším světem, protože všechno se ti tak jako skládá mm-hmm. a když náhodou jakoby nějak jdeš a jsou tam překážky, tak se zastavíš, kdo je vnímavej, tak se zastaví a říká si aha, tak tohle asi nebude ta dobrá cesta a zase se vrátí k sobě tak, aby se vlastně mohl podívat na to, kterou cestou jako jít. Jo. Takže zase jsme u toho středu, u toho srdce a myslím si, že to je nejlepším kompasem vlastně na cestě života. No určitě. A to, co jsem říkal já, to vlastně směřovalo i k tomu, že když už člověk se spojí se svým srdcem, to znamená s tím těžištěm a s tím kompasem, takže pak právě opravdu stojí za to znovu zharmonizovat ty tři centra, která máme. Nechť je srdce tím těžištěm, ale nechť z tohoto těžiště vyzařuje harmonie takového typu, že se k tomu připojí i hlava a připojí se k tomu i teda to břicho, nebo řekněme ten spodní, ten možná instinkt, abychom tomu lépe rozuměli. Jo. Že tady to břicho, oni dokonce říkají, ty se to měří, že 9 impulzů, který přichází z břicha, je na jeden impuls, který vychází z mozku. Ale opravdu fascinující je, když tohle to sledujete všechno, ty kudy se vydávají ty vědecké zkoumání, tak tam to srdce jako je jako buď zamlčeným předpokladem, anebo dosud neobjevenou
pustinou prostě, jo. Ale myslím si, že jakmile zaujmu pozici ve svém těžišti, proč by to nemělo být srdce, co by to mohlo být jinýho, když, jak říkám, není duální, tak potom jeho práce by měla vlastně, nebo mohla vést k harmonizaci těch dalších center, jo, což je vlastně, proto děti, když sem přicházejí, tak jsou v harmonii, protože ta centra jsou naprosto sjednocená. Rozbije to ten svět, že jo, a ta jeho patologie. Tak ono Tao se vlastně zabývá tím, že pravý yin a yang, ženská a mužská podstata, vlastně sídlí v srdci, že tam je ta harmonie a ta rovnováha. A pokud žijeme nepravým yangem a yinem, tak ten má vlastně sídlo v mysli. A je to krásné, jak mluvíš o těch třech centrech, takže ve chvíli, kdy vlastně žiješ v té mysli, tak ty vody, oni teda udávají jako sexuální vody, což je vlastně to spodní centrum, o kterém ty mluvíš, tak oni chladnou. Jo, že opravdu je zapotřebí, aby to bylo v rovnováze a umět zapojovat vlastně všechny tři věci, že jo. Já bych možná i to spodní nazvala, nebo teď si nevybavuji, jak si ho nazval ty. Můžeme, pro mě třeba se to může říct třeba ten instinkt, no. Instinkt, to tělo, já bych to nebo... jako tělo, já bych ho jako nazvala jako tělem, jo, že mysl, tělo a to srdce je tím středem, tak určitě je zapotřebí. A to si myslím, že je důležitý teda zmínit, že tady nemluvíme jenom o srdci jako nějaký ezoterici, ale že opravdu mluvíme o harmonii vlastně celého těla, protože z toho srdce to vychází a je zapotřebí i se o to tělo starat a vnímat ho a vnímat jeho potřeby a zároveň ale umět používat i tu mysl a pak teda tou formou té laskavosti a toho podvědomí, že bych ji měl hlavně používat ve prospěch celku. Nejenom jakoby pro sebe. Mm-hmm. Jo? Krásně, moc se mi líbí, nevím teda, kdo to řekl, teď ale někde nedávno mi ta věta přišla, že teď nevím, jestli si to úplně přesně vybavím, že by se neměl pokládat otázku, co mi ta země může dát, ale co já můžu udělat pro tu zemi. Jo? Že to je to, co jsem tím chtěla říct, tak doufám, že je to jako k pochopení, co jsem chtěla říct, ta laskavá mysl, myslet na to, že tu nejsem sám a že opravdu je to ve prospěch toho všeho. Jo, já vím, že o tomhle se mluví, když se třeba chce definovat to starý paradigma a to, co by mohlo být jako novým paradigmatem. Jo? Že to starý paradigma říká, co mi tento svět může poskytnout. Mm-hmm. Zatímco nový paradigma mluví o tom, co já mohu poskytnout tomuto světu. No, to je samozřejmě v tom je. Ono to vypadá jako drobná nenápadná změna, ale myslím si, že to skutečně ten svět může zachránit. No, já si taky často kladu otázku, ono je to zase jiná rovina toho, co jsme teď říkali, a tvůj oblíbenec teda Jung, kdy. Pokud se bavíme teda o animovi a o animě, je to ten vnitřní svět, že jo, který samozřejmě se nám ale projektuje venku, tak dneska je většina nauk, můžeme to tak nazvat nauk, nebo duchovních směrů právě zachycených jakoby venku. Jo? A jsou to zase ty koncepty, jak by se měl chovat muž, jak by se měla chovat žena. A mě to vede v práci, aspoň teda s klientama tak, poslední roky obrátit tu pozornost dovnitř, protože to, jak já to mám vevnitř, tak to samé se mi vlastně děje potom venku. Jo. A je to jinými slovy zase to samé, o čem jsme se bavili, že ve chvíli, kdy budu já v harmonii uvnitř, nepotřebuju to hledat venku. Jo. A vlastně je to ta nejjednodušší cesta. Chápu, že pro toho, kdo žije konzumní život a má pozornost otočenou někam ven, v podstatě i ta doba dneska je plná informací a to si taky myslím, že je jeden asi ze základních problémů, že ta mysl potřebuje informace a proto ty lidi neustále hledají informace a ty informace hledají venku, místo toho, aby opravdu se ponořili do ticha a jedno, jestli za pomocí dechové techniky nebo meditace, ale opravdu se dostali do ticha, tak ty informace přicházejí, jo? Nebo aspoň já to tak mám a cítím za to opravdu jako hlubokou vděčnost, že kolikrát mi přijdou takové věci v podobě vize nebo vhledu a když si to pak ověřuju, protože si říkám, to není možné, že bych tohle vymyslela, tak přijdeš na to, že to opravdu tak je. Jo. Takže já opravdu už spoustu let velmi zřídka přijímám jakýkoliv informace z toho informačního pole, který tady je, jakoby myslím,
v tom běžném konzumním životě jako kolem, jako knihy, média a tak dále, ale že pracuji s těma informacemi, kterými přichází a nějakým způsobem mě vedou a troufnu si říct, že mě jako fakt vedou dobře v tom životě, ať je to práce s lidma, poznání nebo cokoliv. A je jedno, jestli to týká krajiny nebo běžného života. Ale ta otázka, proč jsem o tom mluvila, abych se v tom nestratila, tak jsem si říkala, jestli vlastně ti, kteří vytvořili tyhle směry, který pocházejí podle mě z Junga, takže zmíním třeba Davida Deidu, určitě znáš Davida Deidu, psycholog taky v podstatě, a právě on založil tenhle ten koncept muže a ženy, jak by se měl chovat ten muž, jak by se měla chovat ta žena. A právě lidi, kteří se hodně řídí tím jeho konceptem, který je vlastně celosvětově rozšířený, že jo, tak vlastně stejně nedochází k tomu vnitřnímu naplnění, jo? Protože pokud ta žena očekává pouze zaštítění v podobě muže jako ve vnějším světě, tak kdo ji ale zaštítí, když ona bude někde sama a bude to potřebovat? Správně by se měla umět opřít o ten svůj vnitřní mužský aspekt, který v sobě nosí. Často se i setkáváme, že ty muži mají pocit, teď nevím, jestli slovo úplně jako, že jsou zneužívaný ze strany žen, jestli je to jako správné slovo, ale v tuhle chvíli mě jako nenapadá jiný, že právě mají pocit, že tam je to očekávání neustále ze strany žen, jako že ty bys mě měl zaštítit a tak dále. Ty muži taky samozřejmě po ženách něco požadujou a to je ta moje otázka, kterou jsem chtěla položit. Jestli ten, kdo tohle vymyslel, že mě zajímalo, jestli opravdu měl to podvědomí o tom, že to může být jinak. Že, protože dokud to budeme hledat venku, jak to budeme hledat pořád, že tam prostě z toho, nevím, jestli je z toho cesta. Možná jedině na starý kolena někdy, kdy dostaneš to. Dojdou síly. Dojdou síly, tak jedině tak. Ale jestli, protože pokud ten, a budeme se třeba držet, můžeme se třeba držet toho Davida Deidy, jo, já nevím, jak to má, ale pokud on toto založil s vědomím toho, že ta pravá podstata vychází odsud, tak vlastně založil fakt jako dobrý biznis. Protože ty lidi to budou pořád hledat venku, ale vlastně nikdy nedojdou toho vnitřního klidu. To tak asi je. Já teda, jak říkám, nevím o tom tolik, abych si o tom mohl něco myslet, ale principiálně s tím naprosto souhlasím. Principiálně myslím, že je to tak, že pokud se mám skutečně o něco opřít, tak se nemůžu opřít o nic jiného, než to, co mám v sobě. Podle mě Pán Bůh není prostě, jak říkám, to není škodolibej prostě hajzlík. On, když posílá někoho prostě na misi, tak mu dá všechno, co potřebuje. Úplně všechno. A to všechno ta lidská bytost v sobě má, když sem přichází. To, že to hledáme, je opravdu, jak říkáš, je to daný projekcí. Já bych spíš budu projikovat, protože to u sebe nevidím a protože to u sebe nehledám, že jo. Mě to připomnělo ten starý koán, on vypadá legračně, ale bohužel je pořád pravdivý, že když ten Pán Bůh vlastně to tady celý stvořil a potom sám už chtěl se odebrat do svého klidu, tak věděl, že božství musí někde zanechat, že jo, prostě, aby tady bylo přítomný a říkal si, no jo, jenže jak zabránit tomu, aby bylo zneužitý. Tak já ho dám někam na dno oceánu. Oni ho tam najdou prostě, jo. Jsou nenechaví, všeteční. Tak ho dám na vrcholy hor. Oni tam taky vylezou prostě, jo. A tak já ho dám do nich. Tam ho hledat nebudou, jo. A vlastně ten koán říká podle mě, že skutečně asi to tak je, že to je to poslední místo, kam se člověk uchyluje, když opravdu selžou všechny projekce. A je to taky to první místo, který ho skutečně může začít cítit. Že žádný jiný vlastně není, protože všechny ostatní biznis vlastně říká něco o závislosti. Ty mi dáš to, dostaneš tamto prostě. Jo? Jako, samozřejmě, že čím je lepší biznis, tak tím víc dostává někdo, kdo to líp zařídí, a tím víc je mu poskytováno od těch koncových spotřebitelů, že jo, prostě, kterým vždycky chvilku trvá, než zjistí, že ani tenhle biznis jim vlastně nic nepřinesl. Takže to si myslím, že je nutný vlastně, nebo nutný. On se k tomu asi člověk třeba musí nějak protrpět, jo, to je třeba moje zkušenost, když to vidím,
Když to někomu říkáte, takhle, on vás slyší, prostě, jo. To není, že by ten člověk neslyšel, jo. On to slyší. On to jenom nechápe, že jo, protože právě jeho pozornost není obrácená ještě k tomu nitru a možná ani nikdy nebude, jo. Jestli je hodně extravertní, tak prostě tohle stejně mu bude připadat jako nesmysl a radši bude zakládat hnutí a tyhle ty věci a vlastně do jistý míry ho to uspokojovat bude a tam to ostatní pro něj třeba ani nebude podstatný tolik. Jo, jak někde ten Jung to zdůrazňuje, on říká vlastně, to není tak, že extravert by jako nevnímal vnitřní věci. On o nich ví. Jemu jenom opravdu nepřipadají podstatný. Podstatnější je příležitost. Jo, to, že... A on třeba ani nemusí mít takovou depresi, kterou bude mít introvertnější člověk, protože selhala tahle příležitost, bude jiná. Jo, jako... Ona je těžký, myslím si tím říct, že je velmi těžký o tomhle mluvit právě obecně, tak aby to fakt platilo ve všech případech, ale zřejmě tady to, že to muž, to, že ten muž prostě to srdce má vlastně ženský a ta žena to srdce má vlastně mužský, pokud se to takhle vůbec, já vím, že to nevyjadřuje tu podstatu, jo, protože ty slova tady už selhávají vlastně, ale snad je možno pochopit, co je tím myšleno, tak tam někde je ten skutečný šém. A spíš je asi rozdíl mezi lidma, kdo už toto jako chápe, dotýká se toho a bere to jako oporu pro svůj život, která, jak říkám, je nezávislá, je prostě autonomní. A lze ji rozvíjet a možná, že díky tomu pak právě je možný v harmonii přijímat všechny lidi, protože já nepotřebuju ani, aby oni byli tam, kde třeba kam dospěl někdo jiný. Jo. K tomu není žádný důvod. Ale mohu chápat, jak pro tohoto člověka musí být obtížné neprojikovat svoji animu do svojí manželky. Prostě, jo. A můžu mu to třeba říct. No. A on, pokud už je dostatečně utrápený, tak je i trochu motivovaný něco uslyšet. No vlastně ten symbol monády je úplně přesně trefnej, že já to vnímám, i to často tak vysvětluju, že pokud budem vycházet z toho, že ta jinová rovina, ta ženská je statická, já ji vnímám jako mlhovinu, často jsem o tom už mluvila, takže je možné, že to někdy už slyšel někdo, tak k tomu, aby se dala do pohybu, tak je zapotřebí právě udat tu věc do pohybu. A tím pádem to vnímám, že ta jinovost by měla mít yangový jádro, což je vlastně jinými slovy, co říkáš ty, jo? To mužské srdce. Takže to yangový jádro, který vlastně pulzuje, tím, jak pulzuje, tak tu statičnost toho jinu vlastně udává do pohybu. A tím pádem ta žena... Pokud se teď bavíme o ženách, které jdou nějakou cestou osobního rozvoje, ženský kruhy a tak dále, teď to bude řízný téma, tak já se třeba hodně setkávám s tím, že se velmi málo pracuje s mužskou složkou právě u žen. A to z toho důvodu, že jak ženy se probudily a teď jsou vlastně jako hodně ženský a teď odmítají všechno, co je mužský, tak se ale potom právě dostávají do toho stavu, kdy tu mužnost, v úvozovkách mužnost, očekávají a požadují od něčeho nebo někoho, kdo je venku. Jo? Takže to, jak mluvím, nebo říkám, yangový jádro v té jinovosti u nás uvnitř vlastně způsobuje tu celistvost a stejně tak to mají muži, ale ty to mají obráceně, že mají tu yangovou podstatu a měli by mít to jinový jádro. A jsme zase u toho, že protože když by byla jenom, byl by tam jenom ten yang, což je ohnivá energie, tak to všechno spálí, že jo? Ale pokud je tam ta jinovost toho srdce, ta jemnost vlastně, tak zase dává tomu yangu tu kvalitu toho srdce a pak může být ta nejenom laskavá mysl, ale i to jednání vlastně není tak ohnivý, jaká ta podstata vlastně toho yangu je. Jo, že to no, je to, co a může docházet že, k té alchemii, k té kultivaci, k tomu, že to, co původně bylo primitivní a divoký, myslím tím spíš třeba brutální a ničivý, tak může skutečně dozrát a je to, ta síla je tam pořád, ale je vlastně mnohem zajímavější. Že? A myslím si, že právě když se teďka dostaneme k tomu,
co je zatím, tak to je to lidství. To je prostě lidství. Jo, jako je mi jedno, jestli je někdo muž nebo žena, mě vlastně primárně zajímá ta lidská bytost. Jo, jako úroveň dosaženého, rozvinutého a uplatňovaného lidství v tom celém prostoru. Jo. A pak je to opravdu jedno. Jo, asi to bude dostávat různou formu, pokud to uplatňuje, že jo, proto ty, se mi to líbí, že ty Angličani mají proto ten termín gentleman a dáma, jo, že ta lady, jo, že tam si to člověk jako může trochu líp samozřejmě představit a uvidět, že to nejsou jako takový jako plácání prostě o něčem takovým chimerickým, ale že právě pro ten život je to to nejpodstatnější, jo. A vím, že i Jung při nějaký své analýze říká, síla britského impéria nespočívá v síle jejich zbraní, ale v rozvinutosti vědomí jejich gentlemanů a jejich dám. Jo. A já jsem si to uvědomil, když jsem viděl film Bitva o Británii a tam prostě jde muž se ženou, jsou někde na nějakém letišti, on je nadřízený, ona je nějak podřízená a on jí říká, vidím, že máte ten tlumok na plynovou masku. Ano, ano. Ale stejně jako všechny ostatní ženy u tohoto útvaru, plynovou masku tam nemáte, že? Používáte jako kabelku. A, ano, poznal jste to dobře. A teď do toho tam přilítají letadla a začínají padat bomby, které rozbombardovávají to letiště. A on jí říká, ale to vůbec není rozumné. Skutečně chápu, že potřebujete někam umístit svoje ženské záležitosti, ale plynová maska se v některých případech velmi hodí. A ona, ano, budu uvažovat o vašich slovech, budu si je brát k srdci. A do toho tam prostě bomby, letadla prostě vybuchujou. A on potom jenom říká, nevadilo by vám, kdybychom krok trochu zrychlili, přece jenom kryt je ještě 500 metrů. A tam člověk cítí, co to je ta síla. Jo, že to není žádný typ hysterie, ani agrese, ani nikdo na nikoho vlastně nic jako nepřehazuje. Řeklo by se, že pak si to právě můžou jako skvěle užívat, jo. Jak to říká ten Machovec, jo. To já vždycky miluju tenhle ten příklad nejvíc, protože on říká, víte, když oni jsou už rozvinutí, tak oni vypadají, že si ani nerozumí. Ten muž s tou ženou na první pohled působí, že každý mluví o něčem jiném, když že on odchází do zaměstnání profesor a říká, kolik je venku stupňů Celsia, ale přesně. A ona, kabáci ven. A on říká, jo, to prostě na první pohled vypadá, že každý mluví o něčem jiným, ale to, ta srozuměnost je na hlubší úrovni. Jo, a jako znovu bych to zdůraznil, co tady bylo řečeno. Na jedné straně se tady děje symptom v podobě bramboračky, v podobě vlastně kaše, že jo, která je beztvará a vlastně říkejme jí klidně davová mentalita, jo, jako, která momentálně prostě na té planetě fakt neuvěřitelně jaksi rozprostraněná. Ale zároveň tady mezi tím jsou ostrůvky skutečné individuační pokročilosti v podobě té skarabeovské barvy. Já třeba letos, když bylo léto, tak jsem tady, mě se sem nastěhovali normálně zlatohlávci. Tady, já jsem v životě neviděl tolik zlatohlávků jako letos. Prostě. A musím říct, že mě to potěšilo. Já jsem z toho měl radost. Jo. Nějaký etnomolog by, nebo entomolog, nebo jak se jim říká, ten by řekl, o, se nedivte, tady prostě máte jako pastviště, co já vím. Mně to je jedno. Jo. Já jsem to bral jako nesmírně dobrou zprávu. Vlastně. A takhle si myslím, že můžeme vlastně jakoby zkoumat a užívat si ten svět, každý po svým, každý v rámci té své úrovně, který dosahuje, a dejme tomu se i teda propojovat s těmi ostatními, jak říkáš, nenásilnou, laskavou vlastně a láskyplnou cestou, přičemž muž zůstává mužem a po ženě nikdo nechce, aby brala do ruky kango a rozbíjela skálu prostě. K tomu gentlemanství a k těm Angličanům, jak jsi říkal, tak já jako vnímám, že je obrovský rozdíl mezi tím, když seš gentleman, protože
to pramení odsud a je to plný. A když jsi někdo, kdo absolvuje nějaký kurz, jak by se měl chovat gentleman a má to z roviny mysli, a že tam vlastně on se tak může chovat, může se chovat úplně stejně jako nějaký gentleman nebo podle nějakých pravidel etikety, ale často je to jako prázdný, že to je vlastně naučený, že tam zase chybí ta rovina, o který my tady vlastně mluvíme a pořád se jako kolem ní pohybujeme. Já jsem v průběhu loňského roku v létě už jsem začala hodně vnímat změny, možná, že už koncem jara, změny toho, že lidi potřebují plný slova. Jo, jakože jako kdyby byla poptávka po plnosti slov, jo, že prázdný slova, to znamená teorie, kterou si někde přečteš nebo se to někde naučíš, ale je to opravdu teorie, takže vlastně je to prázdný. A začala jsem vnímat, že to těm lidem nestačí. Že potřebují něco víc a že právě potřebují tu plnost, že potřebují sytit duši, sytit právě za pomocí prožitku, jakýhokoliv prožitku. Jo. A já jsem právě za x let svý praxe, tak jsem právě přišla na to, že ten prožitek je nejrychlejší cesta k jakýkoliv proměně jako u člověka, nebo k tomu, aby se dotknul té podstaty nebo té esence vlastně. Jo, protože tu se nenaučíš, jo. My tady o ní můžeme mluvit a můžeme tady mluvit do večera, klidně i do zítra, ale stejně to nepojmenujeme. No ale zaplať pán Bůh za to, že ty lidi už toto začali potřebovat, že jo? Protože to znamená, že zase jsme se posunuli někam dál. Hodně to tak vnímám, jo? Že a teď teda se vrátím k tomu ledu a k tomu mužství. Já jsem i vlastně napsala takový příspěvek, že přerod muže, což právě, ale nemyslím to jenom muže jako fyzický tělo muž, jako pohlaví muž, ale přerod čehokoliv mužského, i v ženách samozřejmě, té mužské roviny. A jak jsme se bavili, kde je to mužství, jestli teda je někde u ledu, tak že hodně lidí, kteří vnímají a stahují si z nějakého informačního pole věci a tak se vlastně všichni shodují na tom, že muži by měli mít jako pauzu teď. Jo, že jako teď si mají dát jako klid, že už jako pracovali hodně a teď mají... 13 000 let. A teď mají mít ten klid a právě tam, kde to nejvíc vnímám, kde to je zapotřebí, tak je právě ta mysl. Jo, že cokoliv, co pochází z mysli, čistě jenom z mysli a nemá tam to tu nit vlastně až sem do toho jádra, tak je to vlastně prázdný. A to ty lidi vlastně neuspokojuje v dnešní dobu, což vnímám jako velmi pozitivní. Ano, to je velmi pozitivní, mě to nutí říct jeden vtip o lordech. Já miluju vtipy o lordech právě, jo, protože tam, jako kdyby to bylo vlastně opravdu, že člověk tam vždycky cítí, že ta genialita té naší společné mysli to všechno ví. Pro ní to nejsou žádný tajemství. Jo. Takže jeden z těch vtipů je, myslím, takovej, jak lord přijímá návštěvu a provází po svém panství. Ukazuje jim konírnu a taky psinec a potom jdou už dovnitř, on říká, tady to je společenská hala, tady máme větší takové akce, třeba plesy, večeře. Tady je kuchyně, podívejte, jak čile se tam pohybují vlastně, ti zaměstnanci. Tady potom v horních patrech, tam už jako žijeme my, jo? Tady máme, to jsou naše místnosti, tady jsou koupelny, tady máme tady, podívejte, to je třeba moje ložnice. A tam někdo z těch hostů říká, a kdo to tady je na té posteli? No to je moje žena. Aha. A ten mladý muž, který s ní souloží, to je kdo? A ten lord se zamyslí a řekne, no to jsem přece já. Já ho fakt mám hodně rád, jo. V něm jako kdyby bylo uloženo všechno. Jako by to byla prostě... jako by to byl ten grál a stačí jenom si to z něj vzít vlastně, jo. To všechno, kudy ta cesta vede i kudy nevede. Jo? Co dává smysl, co ten smysl nedává. A pak je ještě jeden, ten mám taky hrozně rád. Ten je takovej... Ještě je trošku o něčem jiným. Je podobného tématu, ale malinko jinak řekl bych, že osvěcuje vlastně tu situaci. Nějaký lord se vrací z burské války, kde strávil několik let.
a na nádraží mu přijede naproti jeho majordomus. Veze ho domů a lord takhle cestou říká: Johne, něco nového u nás doma? Sire, opravdu nevím, co by mohlo být nového. Skutečně já jsem několik let nebyl doma a skutečně za celou tu dobu vůbec nic nového? Sire, když to takhle říkáte, vlastně bohužel vám musím říct, že vaše oblíbená Kafka uhořela. Cože? Moje oblíbená Kafka? Ta, která byla ve voliéře s ostatními Kafkami? Ta, že uhořela? No, sire, uhořily ostatní Kafky. Jak se něco takového mohlo stát? Vždyť voliéra stála pečlivě chráněná vedle západního křídla našeho paláce. Bohužel zřejmě voliéra chytila právě od západního křídla vašeho paláce, které bylo celé v plamenech. Západní křídlo mého paláce, že bylo v plamenech, východní křídlo také se ocitlo v plamenech. Jak je to možné? Vždyť dům byl velice dobře chráněn před ohněm. Před ohněm byl velice dobře chráněn, ale bohužel váš otec krátce předtím, než se oběsil, tak dům zapálil. Můj otec, takový optimistický člověk, proč by se věšel? Víte, on velice špatně snášel intimní vztah vaší ženy s vaším podkoním. No ale všichni přece věděli, že ona dochází za tím podkoním. Teď vám se neříkám, nic nového. Samozřejmě, že v naší oblasti je bližší ten Švejk, kterýho my často chápeme jako v pokleslém slova smyslu, ale málo kdo chápe Švejka jako duchovní, skutečně duchovní rozvinutou figuru, řekl bych až na úrovni Zenovýho mistra. Jo? V momentě, kdy toto si jsme schopní představit, tak tomu začneme líp rozumět. Jo? Já doporučuji každému, kdo by s tím neměl problém, poslechněte si, myslím si, že je to, natočil to Werich, byla to jedna z posledních věcí, který dělal, a není to celý Švejk, jo? Jsou to jenom věci, které on vybral. To je prostě nádherný. Tam pak vidíte, jako, co je ten duchovní mistr. Jo? Protože jinak my to máme bohužel pokroucený tou komunistickou estetikou, jo? Která z něj dělá takovýho mrťafu. Zatímco ten Švejk musí být vlastně podle mě Zenovej mistr, fascinující svojí existencí. Jo? To není jako takový tlustěch s červeným nosem, prostě, který něco říká, ani nevíte, proč byste ho měli poslouchat. Že jo? To je blbost. Takhle to určitě nebylo myšlený. Jo? Ale chci tím říct, že člověk, který toto chce hledat a naplňovat, tak mu nezbyde, jako vlastně lordy a dámy, to je skvělý. Tady bohužel myslím, že kultura je trochu jiná, i naše temperatura je trochu jiná. Pro nás je to hezký, ale myslím si, že to, jak říkám, ta moudrost toho, kdo je schopný, jak říkáš, uchýlit se do chrámu svého srdce a odtud v klidu nejen pozorovat, ale i se účastnit toho, co se odehrává a že se toho odehrává čím dál víc. Jo? Že dneska bych řekl, že až zrak přechází, tak mně se zdá, že tohle je ta kotva, která prostě nemůže selhat. No. A moc se mi líbí, když jsi říkala, že lidem nestačí prázdná slova, tedy pouhé teorie, oni už chtějí zakoušet. To je skvělý. A jak to musí přijít od establishmentu a tam to nikdy není jako laskavé, ani laskavý, ani přátelský, ani jako nabízející svobodu. Jo? Myslím, že to je stínový aspekt. Je to symptom, že jo, to, co přichází vlastně z úrovně establishmentu. A teď přemýšlím, jestli to téma jako otevřít. Myslím, že jsem ti to psala i v mailu. Je to před koncem roku.
mě to jako vedlo, abych si pustila Zlatý kompas film. Nevím, jestli jsi ho pouštěl taky. Já ho znám. Je to asi, je to starý, asi myslím z roku 2006. Je to v podstatě taková pohádka, ale ta myšlenka toho byla krásná. Vlastně pochopila jsem to hned v zápětí, co jsem si to pustila, protože to úplně přesně sedí do téhle doby. Že mluvíš o tom establishmentu a tak. A vlastně tam vnímám hodně tu podobnost, to má právě spojitost s tou plností, vlastně, po který ty lidi touží a prahnou, že se fakt změnil jako tok energií a intenzita ti, kteří to vnímají, tak přesně vím, jako, nebo přesně ví, o čem mluvím teďkon z tuhle chvíli. A vlastně v tom příběhu šlo o to, v tom filmu, jak se snažila ta vláda, to magisterium, že jo, zabránit tomu, aby sem to nový vědomí v podobě toho zlatého prachu vlastně proudilo, jo. A teď vlastně oddělovali ty duše od těch lidí, nevím, teď mi to tak napadlo, když si o tom mluvil, jako spojitost s tím, že proč je vlastně ta doba, protože sem taky proudí zlatý prach, bych řekla. Ano, ano. Zlatý prach jako vyšší úroveň vědomí a jsem za to hluboce vděčná, že můžu v téhle době žít, byť to je opravdu náročný v tuto chvíli. Nicméně otázka je, proč se to tak děje, že všechno se možná děje právě jenom proto, aby nám to úplně totálně vykolejilo a úplně odbouchlo jako tu mysl, protože každou chvíli je všechno úplně jinak a není tady žádný záchytný bod, že jo, čeho by se člověk chytil. Žádná jistota, vlastně to, co dřív vypadalo jistě, dneska už jistotou vůbec není. A že člověk opravdu může být pouze další slovo, další spojení tady a teď. A opravdu si to se, jakože součástí toho života je pouze tady a teď. A to srdce v tom hraje obrovskou roli. Jo? Že ta symbolika toho kříže není taky náhodná. Že pokud se potká čas s prostorem, ne jen tak to bylo, že v rovině srdce, tak tam se dotýkáme toho života. No? A ono konec konců, když vzniká jako by fyzická schránka člověka, tak právě srdce je první, co vzniká. A mám dojem, já v tomhle nejsem vůbec žádný odborník, ale co jsem potom, to málo, co jsem z toho zaslechl, je, že zároveň vzniká zárodek srdce a špička je jazyka. To mě přišlo neuvěřitelně zajímavý, jo, protože vlastně veškeré meditační techniky, a dělají to lidi i spontánně, opře vlastně špičku jazyka o patro, jo, což je jistý druh, řekněme, stabilizace. A že to vzniká zároveň s tím srdcem, je jistě velmi výmluvný. A pak asi stojí za to ještě říct k tomu, o čem ty jsi mluvila, že právě je to skvělý, že selhávají všechny ty vnější možnosti k něčemu se jakoby uchýlit, protože to opravdu může vést k tomu, že teda v té největší zoufalosti se teda člověk opravdu obrátí do sebe. Což klidně mohl udělat hned, jo, ale hold prostě byl odváděn od útlýho věku, od téhletý schopnosti, takže teď je skvělý, jak se to hroutí a vlastně je to taková inspirace pro to, aby člověk se do svého nitra opravdu obrátil. V podstatě je to ten jediný pevný bod, který máme neustále sebou, že jo? A zároveň Fráňa Drtikol říká, až na mě budete vzpomínat a myslet o mě, vynechte formy. Nechte mě k sobě přicházet jako čistou energii. Neboť to je má podstata. Řečeno absolutně vše. No, jak už to Fráňa vždycky dokázal. Tak jo, já si myslím, doufám, že jsme přiblížili aspoň trochu to téma. Snad to pro někoho může být k užitku. Pro někoho jiného to mohou být prázdné řeči, ale s tím my nic neuděláme. My můžeme tuto vlašťovku poslat do světa. Nechť si žije vlastním životem. Já bych vlastně to, co bych velmi přál opravdu každému, kdo se ve vztazích trápí, aby si zkusil uvědomit,
že nejvěrnějšího partnera má sám v sobě. A jak říkáš ty, ne ve svý mysli, ale ve svém srdci. A že pro muže to je jeho ženství a pro ženu to je její mužství. A pokud toto bude rozvíjet a začne s tím nakládat a naslouchat, tak ta cesta někam vede, protože ta cesta má právě srdce. A dokázal bys to pojmenovat, nebo má to spojitost s posvátným sňatkem, Hieros Gamos? Určitě, určitě. A Hieros Gamos přesně byl způsob, kterým toto bylo promítnuto. Hmm. Ale všichni dobře věděli, že když se Hieros Gamos nedaří, takže vlastně to je velmi špatný signál pro nadcházející časy. A možná bych připomněl, že čistě jenom tak jako pro ten kontakt s tím, že toto se děje vlastně na té planetě pořád a že to všechny civilizace velmi zajímalo, existují dvě znamení v knize I Ching. Z nichž jedno znamení se jmenuje rozpad a druhý znamení se jmenuje mír. A ten rozpad je naznačen tak, že země je dole a nebe je nahoře. Mír je naznačen tak, že nebe je dole a země je nahoře. Evropa na to kouká a říká si, proč se rozpad jmenuje, když je země dole a nebe je nahoře. A Číňan mu řekne, to je proto, protože země směřuje stále víc dolů a nebe směřuje stále víc nahoru. A proto mezi nimi vzniká rozpad. Jestliže nebe se postaví dolů pod zem, zatímco země je nahoře, tak se jejich pohyby spojují. A pokud chcete poznat, kdy se toto děje v přírodě, pak buďte bdělí na jaře. Protože uvidíte, jak nebe skrze zemi v podobě ohně života vychází vzhůru. A proto jaro milujeme. Neznám nikoho, kdo nemá rád jaro. Se zimou je to horší. Ale to je ten stav. A proto je to mír. Proto toto je mír vlastně. Jo. Protože naplňuje paradoxní podstatu stvoření. Říkal, že... A proto jsem ti dal přednost na začátku. Jo, děkuju. A to bych právě řekla, že ten základ toho, co jsi říkal, je vlastně, že je to jedno. Kde je nebe, kde je země, že v tom vnímám vlastně ten šem taky, jo? Že vlastně je to jedno, nezáleží na tom, kdo kde jako bude. A rozpad je taky zajímavý. No, určitě, určitě. A že kdybychom si trvali na tom, jak to má být, tak se nikam nedostaneme. Já třeba dávám přednost míru. Rozpadu jsem si užil dost. Mm-hmm. Ale každému dle jeho přání, samozřejmě, to jak si... To bych nikomu bych nemluvil do jeho potřeb. Tak jo? No, já si myslím, že slovama se toho už asi víc obsáhnout nedá, že... Já už řeknu ještě jedno na závěr, když jsi mluvila o tom posvátném sňatku. Vojtovi jednou někdo vysvětloval podstatu posvátného sňatku a dostali se k tomu, že velmi úzce s tím souvisí obec jménem Budňany. A on, a jak to, jak může Budňany? No, protože právě tam vždycky na jaře sedlák se selkou, když vyorali první brázdu, tak tam spolu měli Hieros Gamos, aby posvětili pole, aby pole plodila. Sedlák se selkou v brázdě mají Hieros Gamos a kolem jede kníže pán. A sedlák mu chce vzdát poctu a proto vstává. A kníže říká, buď na ní. A proto se to jmenuje Budňany. A Vojta říkal, a to je dobrý, to musím říct, že to má starý. A přišel domů a říká, staro,
Tak víš, proč se to jmenuje Budňany? No to nevím. No tak si to představ. Tak tam Sedlák se Selkou, ne, v první, v té brázdě, mají spolu, to pojednávají, no a kolem jede kníže pán a ten Sedlák mu chce vzdát poctu a tak. Tak vstává a Sedlák, kníže mu říká, šukej dál. A zase to tam máme všechno. V zájmu nekorektnosti bylo třeba říci i toto. Tak přejeme všem krásné nadcházející jaro. Možná, že bychom mohli ještě říct, že vlastně se scházíme na Den Hromnic a že již včera začal den nový, nebo nový první den nového roku, který je skutečně opřen o něco skutečného, tedy o fáze měsíce. Není to jako první, což po každý je nebe někde úplně jinde, ale že teda se zdá, že tento rok opravdu něco jako znamená nebo je něčím skutečný. Možná to lidé vnímají, mně se zdá, že se fakt něco jako dalo do pohybu. A tak všem přejeme, ať si užívají vodního tygra. Včera bylo navíc novoluní ještě, takže opravdu, jo, je to cítit, no. A dneska jsou teda Hromnice. Včera se bohyně Bridget probouzela pod zemí a pro mě to je krásný čas, že tam je opravdu cítit život. Že je tam cítit život. Taky po dlouhé době svítí opravdu jako sluníčko. Takže zima bude trvat ještě 6 neděl, je to dobrý. Tak jo, tak doufám, že jsme se lidství dotkli dostatečně a že to je ta cesta. Taky doufám, no. A zbytek ponechme velkému Tao. Přesně tak. Tak děkuju, Pierre, za tvůj čas. Bylo to moc příjemné. Já jsem rád, že jsi přijala pozvání a jak říkám, tuhle vlašťovku pustíme do světa a uvidíme. Mně se ještě závěrem chci říct jednu věc, to je právě úžasné. Já jsem si pouštěla, že opravdu neposlouchám ani nějak tvoje přednášky a tak, ale říkala jsem, poslechnu si dobře přednášky právě Muž a žena s Tereskou v Rau, jak jsi měl. Jo, jo. Teď jsem říkala, poslechnu si schválně jako k tématu, co tam vlastně říkáš a bylo tam vidět, že když mluvíš právě že o tom vnějším světě, animus, anima, jak to, jak je to v běžném životě, vtipný, historky by se dalo říct, tak že to je to, na co ty lidi reagují. Jo? Ale jakmile si hned z kraje právě mluvil o té hloubce, o tom v podstatě, o čem se bavíme my tady teď, tak bylo vlastně cítit, že tam není ta reakce, víš, jestli je to tím, že buď ještě na to nejsou třeba lidi připravený, nebo opravdu tomu nerozumí a je pro ně snažší hledat to venku, takže jsem úplně vlastně pochopila to, co jsi říkal, když jsme se bavili na podzim, že bychom na tohle téma spolu mohli pohovořit, že je pravda, no, že na to není nějak moc jakoby reakce. Potom, a když jsi na přednášce a vlastně vnímáš tu reakci těch diváků, tak jsi toho součástí, takže ten hovor potom stáčíš vlastně jinak, tak aby to byl dialog, že jo? Samozřejmě. Ale dialog je to, já si myslím, že to je vlastně i důležitý, je i tady to samozřejmě, a vracíme se k tomu, co tady bylo řečeno, člověk se do toho nitra obrací, když už všechny ostatní cesty selžou. A myslím si, že to, já nevím, jestli to platí, možná jsou lidi, kteří se narodí tak vědomě, že toto už jaksi nepotřebujou, jo? Ale většina příběhů, který znám já, opravdu začínají být zajímavý tam, kde selhávají vnější cesty. A ta bytost se prostě opravdu začne často ze zoufalství obracet sama do sebe a s překvapením zjišťuje, že je očekávána, vítána a že nitro je připraveno. Ministerstvo nitra. A opravdu je to rychlý proces. Jenom mám potřebu podotknout, ano, že pokud ano. Se opravdu jsou někdo rozhodne, že to chce mít jinak, tak je to záležitost
opravdu velmi krátká, funguje to okamžitě. Takže to je možná motivace, inspirace na závěr, že to není žádná. Právě lidi velmi často nechápou, když se třeba účastní u nás jako seminářů, tak vlastně nechápou, jak je možný, že je to tak jednoduchý. Protože my nepracujeme vůbec s ničím složitým. S dechem a s prožitkem. Radujeme se, nic neřešíme. Jo? A oni vlastně nerozumí tomu, jak je to tak jednoduchý, že to vlastně není žádný úsilí, žádná bolest. A říkám, že vlastně ve vesmíru je všechno jednoduchý. Jako, jo? Takže, takže od toho se to odvíjí. Tak to je motivace pro lidi na závěr, že stačí jenom se rozhodnout, najít odvahu k tomu se rozhodnout a pak se to děje velmi rychle. Až přestaneme hledat důvody, nalezneme příčinu. Tak jo, Pierre. Tak se mějte krásně a děkuju. A mějte se krásně a děkuju tobě a přeju příjemný jaro a krásný dny všem. A tobě tak. A jeďte určitě do Budňan. Do Budňan. Do první brázdy.